vole. To Příště asi jo, no. Guf buď to hodně pracoval, už je unavený, nebo teďka vstal. Ohrál lolko a pak se vymlouval, že se čeká stejně jako na Emeroka. Oh. Jakoby, co tohle je za logiku. Jasně. 3, 2, 1. Posledy já jsem měl slow, já jsem měl slow. Ryb dvě česty. Víno, to mám. Zachránil jsem dvě česty. Mhm. Takhle nefakt opilej, ty vole, debílek. Vole, já jsem měl slow z mobky. Vybraný mobky nebo z čeho jako? Já jsem prošel přes ty kosti. Aha. Jsi takový mozkový slow, no. Jsi mohl dožnout, ne? No, dobrý, no. Bo to bylo intendy? Jste taky upilej. Já jsem chtěl deathstrikenout za každou cenu, no. Druhý potky. Ne. Dal bych, ale... Ne, díky. Ale nestihl jsem na... Já taky, jo. Řeknu hey, to tak, jste... že boss se půnul brzo. Řeknu, že... Já taky teda. Řeknu, na to brzo půnul. Boss se brzo půnul. Vy jste prostě plný pičusové, ty vole. Tak mě serete tady tím. Prostě dávejte to klidně. Já budu říkat co? Víte, co budu říkat? Prepot. Jo. Potku, dejte si potku, řeknu. Ale já jsem dál, ale jsem třeba ještě peta vyvolal. Já jsem to stihl, pojď. Hej, no vidíš to konečně, normální, jo? Evidentně to stihnout šlo. Jakoby dávám to na 3 už, no. Jsem no si však normálka. To bych dával, ty jo, jak už zapínám. Nejlepší tý... říkat jenom prostě puluju, že jo? A jakmile slyším, že puluješ, tak potku. Bude, já to změním, já to změním. Tam po sekundu delay, no, to stačilo. Oh shit. Zabijem? Jo. Asi. 10 sekund. Bude stun tvoje. Mhm, a potom si nech na ty dva gahony, co se spavnou rovnou v tom dalším packu. Jakoby na... Beru k tomu dva ptáky, jo? Tady k čemu, tady k tomu? Jo, rád bych, ale nevím, jestli to teď už zvládnu. A jo, asi jo. Takovou lepku. Tam nejsou, musíte někdo jinak. Taky cool. Guhni vzadu. Mám neoznačenou. Kiku první konfesora. Jdeme tam hned, jo? Jo, jdeme tam. Pojď na pěhne. No
Další augura. Pořád konfesora můj. Tohle byl můj konfesor. Spark dalšího konfesora. Teď. Nice. Mám augura. Ty vole. Tak budu stunovat. Bojím. Co tady na tom dalším peku vlastně teď hrajeme? Co? Tohle si beru. Jo, tohle jo, a ty dva vlevo, že jo, k tomu. Ty shield bearer. A ty vpravo taky, ne, nebo? Nevím. Nevím. Zabijte to, distraktní tamty, zabijeme totem. Vyřešíme gahuny, já se vezmu. Můžeš půlnout a rychle ze zhora? No jo, okej. Okay. Tady to nenapůluješ, ale jo, nice. No. Painu. Kdo stunuje lepku teďka další? Můžu. Jsem si dneska tak dobře s prvním plate ty vole, že mám všechny v sebe, nevidím ani píču. Nice. Jsem si dělal dneska celý ujíčko znova. Ale nezavříme. Reinstaloval jsi tu hru? Jo jo, vše znova tady. Tohle nezavříme. Nebereme. Okay. Snad to pomůže. Nech se na motovi, čeky, prosím. Tak ještě to dropne, na co se jim mluví. Na tvýho peta. To asi nestěnu, to nevadí, tak nerastnete potom. Nevím, co se tady děje, proč se to nepovedlo. Jsem na motu ještě. Nevím, ale. Gripni ho přes tu stěnu. Ne. Hele, mě. No ne, tak jdeme na dvě česty a nedáš mounta, víš, to je takový. Prostě jsem dal to mounta prostě. Ale hlavně, že jsi stihl podkonat prvním bossovi. Jakoby, jsme zase u toho, jo, 4 lidi stihli. 3, 2, 1. Jsem si použil Vendetu, takže asi v pohodě. Tak zabijme. Pardon, kam ti? Si nemůžeš stát sám. Tak kdybys mi to řekl, ty retarde, tak to třeba udělám. Myslíš, že jako vidím tvůj trinket? Ty fakt, ty vole, to připomínáš mi Vukýho, ty vole. Já myslím, jako celkově ty na tom bossovi, jako. Jakoby ne, no. Jako to byla třeba jako řečnická otázka, ty vole. Jo, takhle, retard, tak prostě. Sorry, no.
Já nevím, co jsme tady provedli, ale... Není to dobrý. Ty vole... Nevím, no. Ready. Jukni dolů, kde pak jsou? Co dole teďka, úplně nice. Je. Potřebujem tam ten š... Jo, já dávám prism. Jdu stack jenom a budu pullovat. Bloodlust. Kiknu do... Dávám stack. Mám další doktora. Jo. Pořád, jo. Přijím, jak to trošně overkill. Pořád na bossovi nebyl, že jo? Hmm. Takže kde ho chceš dát? Nikdy až na bossovi. Dobře. Strašně rychle. Dobře, Goofé, seš jakoby hráč, no. Já vím, dík. Bude stán. Chceme tohle chainovat, nebo spíš ne? No. Spíš ne, že? Okay, tam okay. Se dohýloval tam tak. No, true story. True. Parkon bude kickovat toho druhýho, jo? První. Asi nevídou. No, druhý vyjde. Stan na ní. Že mě chybí ta výkoura, sorry. Mm-hmm. Říkal, která mi chybí. Jsem právě čekal. Já taky. Můžeš distraktnout? On první. Mám tady ale asi o 15 FPS víc než včera, jako vy, jo. Což je nějaká výkoura to a evidentně dělal, nebo ADO. Jako chceš shroudovat, jo? Ne, to ještě hrajeme tady ten pack? Jako až ten další. A blbý je, že tam asi nemůžu znovu ten mouse grip. To mám z toho. Tak nech range kick na top tak, že jo? A když ty budeš na milíčku, tak tam nepotřebuješ mouse grip. Zbytek dojde prostě. Je teď rauda doleva. Ještě počkej. No, dobrý. No, tady máš kousek. Jsem zazmatkoval kvůli mému adovi. Ripu lepku. Já mám Ada, teda z toho. Tady toho koku. Darkness. Kiko Screamer. Můžeš. To mám st... Jo, tohle není těžký pull, v pohodě. Ještě nemít milion MSek, ty vole. Co budeme dělat tady? Budeme brát ty zleva? Velké. Jo. Se jenom vyměním petom, je za 22, to řím končí. Budeme bojovat. Okej, okay, nice.
Klikněte mi toho augura tady tu lepku, jo? Ok, kliknu. Už jsem kikoval, někdo musí lepku, když tak? Tady dám stun. Jinu. Kiku křížek. Kiku lep pro Aši. Chceš bandík? Jo, dej, teď. Daleko. Trapa za 8. Tuhle jsem si stáhnul. Stop. A poluji ti toho druhýho zámy. Vystesku. Jo. Prošel. Procenta máme? Co nám chybí? No, ten pack si nevzal, co jsem říkal. Však ten nebyl. Ten jsme brali minule, myslím. Teďka bychom měli mít stovku, že jo? Chybí nám 3 mobky. To jsou tam ty. 3, 2, 1. No co jsem zapomněl, ten pack ne, ten se nehraje. Něco jsem zapomněl. Ale na co? Na ten pack? Ne, ten na ten jeden. Hráli minule, ale. Ty 3 mobky za tím levým packem. Jo, ty jsi měl hrát, jo. Máš pravdu, to byla ta chyba. Co máme místo toho? Musíme se vrátit. Zapomněl. Když chci skipovat toho Norgarda, že musím brát tam ty 2 nebo 3 mapky. Co vůbec dělají ty žlutý koule tady? Víte to někdo? Damage dealt reduced by 30%. Snižil damage o 30. Jsi zkoušel? Ne. Jsem vzal omylem jednu. Aha. Takže ona byla v té červené srajdě, tak jsem tam proběhl a nevěděl jsem, co to udělal. Ale nedalo mi to debuff, takže jsem ji asi nevybral. Jdeme tam teďka nebo musíme teď, no. Nemáme bloodlust stejně, víš? Jsme hrozně. Jakoby máme 5.20, no ještě. No, byla to moje chyba, no. Jako chcete hrát ty 3 mobky tam vpravo, nebo Honor Guarda? Ne, ty 3 mobky vpravo, potřebuju. Okay. A nebo tady to? To bylo asi ne. Klidně tady pták, který ho teda brát nebudeme. Jsem doprava, jo. Pak to se omlouvám. My bad. Jsem zapomněl, že musíme... Já jsem se ptal právě ještě, jakoby jsem měl pocit, že... Mohl někdo pustit, že zatím? Mohl, no, a to teď už je jedno. Kul Confessora. Kick na augura. Prokiknul jsem na augurovi. Profesor dal si Spark, radši stunnu. Spark máš ty, jo, Confessora. Mám augura. Jdeme tam, ne? Já už je gripuju. Akorát on bude castit. Juggernauta teď nemám nic, bude bolet. Můžem stěhnout pořád.
Já si taky myslím, no, bude to těžký, ale tak máme 50 sekund se nějakou barlast. Tvůj undead za náma. Jo, to taky nemám výkladu na tady to, my bad. Počkej, já dám kontrol na ptáka. Jo, jo, dejte, ať ho nepůjdeme. Teda byste ho chtěli hrát s bossem, navíc targetu. Připravenost na místě. Jakoby potřeba si tady to ještě připravit, no. 3.20 bude stačit. Jo, mělo by, no. Čekáme na Bjorka, no? Asi na co? Jakoby dáme potom, no, takže vy čekáte s cooldownama, nebo? No. 10 sekund, no. Po prvních adech Bjorka. No. 3, 2, 1. No, prepotku vlastně budu říkat. A se dovolí ani tak Bjorka, nebo až se zabijou? Už se dalo Bjorka. Však jestli tu nikam nejdu. Teď už jdu. Neserte ty... Ty pety, nebo ty ady teda. Stojím. Půjdeme teď. Kiknu bossa, nebaj. Binding. Stůj. Nemůžu. Jo? OK. Teď můžu stát. Pro toto pavouci pozor. Máte stun? Bez stun? Jo, stun. A to otáčím s tím bossem. Druhý potky, pak do těch druhých vajek, nebo? Kolik zbývá? Jenom to 30. To je taky close, no. The binding. Jedna bude mimo. Popryč úplně. Čekej. Ada. Ada. Thanks. Pejnu mi dej. Tak skoro. Boston. Po mrtě já jdu teď. Škoda, no. Asi ty, ten percenta, no. Co to je za klíč? Tyhle ten pásek. Klíč, kufa. Waycrest. Nice, jdem. Předpokládám, že ten pásek nemůžeš tradenout, co? No, nejde. Nice. Rip. Máš kolik? 380? 385 mětek mám z tradu. Přemýšlím, jestli tam použil nebo ne. Vysni ho.
do skrepní. To by minimálně si to nasad, že? A nech si to v batu, abys měl vyšaj tam. Pro příště, kdyby padlo něco podobného. To zkusím používat třeba. Co se jde teďka? Vejkres 19. Tam vyhozím klíče? Na tom Vejkrestu? Mohli bychom, no. Já bych ještě nevyhazoval. Ale vyhodíme to až za... Chcete jít nejdřív 17 moji? Ne. Dobře. Ale stejně bych to ještě nevyhazoval. Jakoby ne, no, já bych to vyhodil až za během triády, že jo? No. Protože to je asi jediný boss, co nás může úplně jakože stopnout. Dva infesty na začátku. Když dostane pravou dolní, tak je to paráda, protože tam není infest. Infestnutí jsou čoklové,